Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a tentokrát se podíváme na americký prémiový střední tank M4A3E8 Thunderbolt, což je vlastně šestkový týr a je to taková upravená varianta M4 Shermana, která má vlastně velmi silný pancéřování. Ovšem možná, jestli někteří z vás říkají, že jako v jedné větě říkat M4 Sherman a zároveň pancíř, jako moc není dobře, protože většinou ty Shermany jsou dost papírový. No v tomhle případě to bude teda o dost jiný. Uvidíte sami. Tady ten tank je opravdu hodně zajímavý, no a my si dneska projdeme všechny důležité parametry. To znamená dělo, pancíř, pohyblivost, maskování a odhalování. No a nakonec si ukážeme nějakou tu povedenou bitvu, abyste viděli, co se vlastně s tady tím tankem dá zahrát. Zároveň taky zdravím mýho fanouška, kterýho jsem zrovna v té bitvě potkal. No a taky si samozřejmě nakonec shrneme, jestli tady ten tank se vyplatí koupit, pokud bude znova na prodej, anebo se ho nevyplatí kupovat. No ale už pojďme na to a jako vždycky začneme u děla. Tělo tady máme teda šestkovýho týru, no a pokud si ho rozklikneme, tak můžeme vidět, že rychlost palby je 16,7 ran za minutu. Což je docela dost a znamená to, že tu bude nějaká ta rychlopalka. Potom teda s dobrou posádkou a vybavením, který tady máme, nabíjeme 2,97. Což mi přijde opravdu dobrý. Průměrná průbojnost na APčku je ale jenom 128, což je zase dost málo. Mezi těma šestkovýma týrama už tak budeme mít někdy problém, když potkáme třeba japonský těžký tanky, nebo i sovětský těžký tanky, tak budeme mít problém se 128 průbojností prostřelit. Natož pokud se dostaneme mezi sedmičky, tam proti těžkým tankům nemáme vůbec šanci a musíme si najít nějaký lehký cíle. To znamená střední tanky nebo lehký tanky, anebo třeba TDčka. Pokud se ale dostaneme mezi osmičky, tak tam už je to opravdu o ničem. S průbojností 128 tam nenastřílíme vůbec nic. Na goldový munici potom máme 177, což je o dost lepší. Mezi šestkama už je to úplně bez problému. Mezi sedmičkama bychom to taky měli tak nějak zvládnout, protože 177 na sedmičkách mělo by to stačit. No ale mezi těma osmičkama pořád budou docela velký problémy, budeme muset vybírat slabý místa, ale zase je tady výhodou, že hodně rychle střílíme, takže pokud třeba jednou neprobijeme, tak to nemusí vadit. Pojďme dál a to na poškození. Poškození na ránu tady máme 115, což při téhle rychlosti střelby je hodně dobrý a znamená to, že budeme mít hodně veliký poškození za minutu. Přesnost je potom 0,38, což je takový průměrný, možná lehce podprůměrný, asi by bylo lepší, kdyby ta přesnost byla ještě lepší, abychom mohli zaměřovat ty slabý místa. Bohužel prostě bude se nám docela často stávat, že nepřítele třeba netrefíme, anebo netrefíme to místo, kam bychom ho chtěli trefit a díky tomu ho neprobijeme. Čas zaměření je potom 2,1, což je takový běžný. Pojďme se podívat ale tady doprava. S dobrou posádkou a vybavením můžete vidět, že přesnost máme na 0,35, což už je docela jako dobrý. Průměrný poškození za minutu je potom 2322, což mi přijde jako strašně moc. A pokud teda budete prostřelovat každou ránou a trefovat, tak si myslím, že nasvíte opravdu úžasný počet poškození. Myslím si, že to je opravdu dobrý. Pokud bychom si dělo měli tak nějak celkově shrnout, tak to není nic až tak zvláštního, je to takový to běžný dělo, který používají tyhle ty tanky na šestkových týrech, takže je to taková ta klasika. Pojďme ale dál na pancíř. No a to už bude o dost zajímavější. HPček teda můžeme vidět, že máme 750, což je na střední tank tak nějak normální na šestkovém týru, nějakou tu ránu sneseme, ale zase nemůžeme si dovolit moc. No ale potom, samotný pancíř na korbě je 123 zepředu. Což je strašně moc, zvlášť když ten pancíř je takhle sklopený. No a znamená to, že vlastně šestkový týry mají hodně veliký problém nás prostředit do korby. A vlastně i některé sedmičky mají problém, protože téměř nikdy se jim nepovede, aby trefili přímo ten rovný pancíř, přímo těch 123, ale většinou to budou trefovat pod určitým úhlem a ten pancíř se bude díky tomu zvětšovat. Takže opravdu korba vydrží hodně. No ale bohužel korba z boku a ze zadu je 38. Což je asi strašně málo, no a pokud se teda někdo dostane k nám z boku, anebo ze zadu, tak nás samozřejmě rozstřílí. Pancíř na věži je potom zepředu 63, z boku 63 a ze zadu 63. Přestože pancíř 63 vám může přijít jako strašně málo, tak kolem děla, hlavně zepředu, vydrží opravdu strašně moc. A prostřelit tady ten tank zepředu teda není žádná sranda. Pokud budeme potkávat jenom šestkový týry, tak opravdu můžeme drtit tu první linii a prorážet to dopředu mezi těžkýma tankama. Pokud pojedeme mezi sedmičkama, měli bychom si dávat pozor, aby aspoň někdo tam s náma byl, no ale pokud pojedeme mezi osmičkama, tak je to jako kdybychom žádný pancíř neměli, protože mezi osmičkama už těch 123 na korbě a 63 na věži je strašně málo. Takže musíte si uvědomit vlastně mezi jakýma týrama jste a přizpůsobit tomu ten herní styl. Ale opravdu pokud se dostanete jenom mezi šestky, tak vás čeká pravděpodobně hodně zajímavá bitva, kdy můžete prorážet dopředu jako s těžkým tankem. Uvidíte to vlastně i sami v té bitvě, kde já jsem to takhle zahrál, i přesto, že tam bylo pár sedmiček. Pojďme se podívat dál a to na pohyblivost. Tady můžeme vidět, že maximálka je 42 km za hodinu, což mi přijde docela dobrý. No a motor je docela silný. A i když tady ten tank je poměrně těžký právě kvůli zesílenému pancíři, tak i tak to zrychlení je docela dobrý.
Pohyblivost je na střední tank dobrá, samozřejmě ale je to Sherman, takže je dost vysoký, takže se lehce trefuje třeba z boku, na to si musíte taky dávat pozor. No ale dokážete se po té mapě docela svižně přesouvat. A můžete se přesouvat tam, kde je vás zrovna potřeba. Rychlost otáčení korby je potom taky dost dobrá. Pohyblivost ale zase nejlíp uvidíte sami přímo v té bitvě, kterou si potom ukážeme. No a pojďme dál, a to na maskování. Tady můžeme vidět, že hodnoty maskování nejsou zrovna žádný zázrak, ale musíme to taky brát tak, že nemám na posádce hotový skill maskování a nemám ani maskovací síť na tomhle tanku. Ono celkově to maskování tady u toho tanku není zrovna moc potřeba. Protože pokud budete mezi šestkama a sedmičkama, pravděpodobně teda budete někde v přední linii. No a jenom v případě, že se dostanete mezi osmičky, tak se vám hodí mít maskování, aby vás nikdo neviděl. Ale zároveň, když budete střílet někde z dálky, tak ta průbojnost je docela slabá a vy nebudete moc prostřelovat. Rozhodně bych teda tady ten tank nehrál na to, že budete stát teda někde úplně vzadu a budete kempit. Doporučoval bych v přední linii, po případě mezi sedmičkama se držet s nějakýma spojencema, no a mezi osmičkama se držet hodně za těma spojencema, ale asi nestát někde v keři, no, protože opravdu nenastřílíte si nic. Pojďme na poslední důležitý parametr, a to je odhalování. Tady můžeme vidět, že tohle mám 399 metrů, což je hodně pěkný. No a v základu to má 370, což je taky dost na šestkovým týru. No a pokud bych to třeba vylepšil skládanou optikou nebo něčím takovým, aby ten dohled byl opravdu parádní, a pokud bych teda jel v té přední linii, tak bych byl já ten, kdo objeví ty nepřátele, a zároveň bych za něj měl zkušenosti, kredity a spousty dalších věcí. Takže ten dohled u tohohle tanku je opravdu hodně dobrý, ale chtělo by to si trochu ještě vylepšovat tu posádku a vylepšit si možná trochu to vybavení, že bych dokoupil to poslední. No a dosah rádia je potom 621, což je docela dobrý, mělo by nám to stačit na každý mapě, a rádio má v základu 570. Jenom asi výjimečně se stane, že třeba nějakého spojence neuvidíme, ale to opravdu bude jedna bitva třeba ze 100. No, to jsme projeli všechny důležité parametry a teďka už si asi tak nějak dokážete představit, jak tady ten tank funguje v bitvě, i když ještě to líp uvidíte přímo na té povedené bitvě, kterou si ukážem na konci. No a pojďme tak nějak shrnout a já vám řeknu můj názor na tady ten tank. Mně se tady ten tank hraje strašně dobře, i když s ním nemám zrovna moc bitev. Problémem opravdu je ten matchmaking, protože pokud se dostanete mezi šestky, je to úžasná hra, superová. Pokud se dostanete mezi sedmičky, je to takový průměrný, ale pokud se dostanete mezi osmičky, tak si tam prostě nezahrajete. Ideální je teda tady ten tank vzít si třeba do šestkových odřadů, kde vlastně jedete jenom proti šestkám a můžete se spolehat na to, že tam máte ten hodně dobrý pancíř. Pokud máte rádi šestkový týry, zároveň prostě máte rádi americký střední tanky, tak tady ten tank vám můžu jenom doporučit, protože je opravdu hodně dobrý. V případě, že se objeví znova na prodej, tak doporučuju. Přijde mi i strašně zábavný a hlavně třeba v těch odřadech, kdy prostě opravdu máte ten silný pancíř a spousty lidí to ani u nějakého Shermana neočekává, že by měl takovýhle úžasný pancíř. Zároveň si dobře zahrajete, vyděláte spousty kreditů, vyděláte spousty zkušeností a můžete na tom vylepšovat posádky pro americký střední tanky. Takže za mě opravdu parádní tank. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, je na čase, abychom se šli podívat na tu povedenou bitvu, kterou pro vás mám připravenou. No a pokud se vám tohleto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru nebo i lajkem. Pokud se vám tohleto video nelíbilo, tak dejte dislike. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Nezapomeňte si přidat na Facebookovou fanpage, napsat nějaký superový komentář, kde ji třeba napište, jak se vám tady ten tank líbí a co si o něm myslíte vy. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau. Penetration. Enemy is hit. Enemy armor is damaged. We didn't penetrate their armor. Enemy armor is damaged. Enemy armor is hit.
announced. Penetration. Enemy armor is damaged. Enemy armor is hit. Penetration. We didn't penetrate their armor. That one bounced. Enemy is hit. Penetration. We didn't even scratch them. Enemy is hit. We didn't even scratch them. That one bounced. Penetration. They're knocked out. Enemy armor is damaged. Penetration. Target acquired. Enemy armor is destroyed. I don't see the target.